Dobrý den, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Kladno. Dnes máme 26. února a my vás zdravíme, tedy Martin Dukát. Já vás zdravím, vážení posluchači, vážení přátelé. Soňa Zikmundová a v dnešní večer vystoupí Monika Piloni. Moniko, slyšíme se? Slyšíme se, také vás všechny zdravím, vás ve studiu i naše posluchače. Ano, děkujeme mockrát a my samozřejmě také zdravíme všechny posluchače, jak u nás, tak i v cizině, všechny, kteří nás posloucháte. Vážení posluchači, dnešní večer bude věnován skutečně tématům, které teď jsou velice horké. A sice je to o koronaviru a také se zmíníme, co je nového s Legou v Itálii, se Salvinim, co se tam vlastně děje, protože máme i pouze kusé informace. A proto dneska tady vystoupí Monika, která by nás měla informovat, nás všechny, abyste byli ve obraze, co se vlastně v Itálii děje. Takže Moniko, jak to vypadá v Itálii, jaká je tam situace, nálada lidí, jak to vlastně vypadá všechno ohledně nemoci, tedy které se říká, nebo má název COVID-19. No, tak samozřejmě ta situace u nás jako není moc růžová, protože veškeré toto dění bude mít daleko sáhlé následky, a to nejenom samozřejmě na teda životech několika, dneska je to vlastně 12 lidí, kteří teda zemřeli, ale i teda ekonomické následky a další. Nálada samozřejmě nic moc, nikdo si nevyskakuje, každý má takovej ten vnitřní pocit, spíš, jak bych řekla, no samozřejmě někdo strach, někdo se bojí, speciálně teda starší občané, speciálně občané, kteří mají nějaké své už patologické teda problémy, nějaké nemoce, na které si léčí, takže samozřejmě to jsou ty lidi, kteří mají strach a bojí se. Ostatní také nejsou moc klidní, protože ona je to taková neznámá právě. Jo? Není to věc, kterou známe, prostě nevíme přesně, jak se vlastně ten vir dál bude chovat, protože je to prakticky, co jsem slyšela, teda co jsem mluvila i s lékařkou, co znám, a nejenom s jednou, tak vlastně, když ty lidi přijdou, tak se léčí příznaky, protože vlastně ten lék, jako který by se řekl, tohle to je lék na koronavir 19, prostě jako ten není, že jo, prostě. Takže se zkouší všechno možné. Léčí se antibiotikama a prostě se vidí ta situace toho daného člověka a postupuje se vlastně tím, že se tlumí ty příznaky, které ten člověk má. No. Problém takže ten je tady strach takové trošku to, z toho neznámého, jo. Prostě není to, že víte, že máte tohle a na to je tenhle ten lék a jdete tam prostě a hotovo. No, takže tady je taková ta, je to zvláštní pocit docela, samozřejmě. Já třeba nepanikařím, spousta lidí, co znám, tak ty taky normálně tady u nás chodí do práce, protože my nejsme, jak se říká, v červené zóně, v zóně, kde teda je hodně nakažených, a které jsou to města, které jsou uzavřeny hermeticky okolo vlastně veškerých příjezdových cest, je policie a vojsko, které hlídá teda ty příjezdy. Mm-hmm. Moniko, jak jsou oblečení? No, ty co tam, to tam hlídají, no tak mají rukavice a mají teda tu zdravotní roušku. Ano, takže to není nějaké speciální oblečení, ale pouze teda rukavice, rouška.
Tak bydlete. Samozřejmě ty příjezdy do těch měst, do těch oblastí, do těch obcí, že jo, tak to se nehlídá hned za prvním barákem, ale o dost jakoby dřív, blíž teda, ano, jako, ano. Nebo dál od toho města, bych teda spíš aby tam byla rezerva. Říct, ale jako není to. No, to jsou právě ty lidi, který vyloženě to pociťují nejvíc, ty problémy, protože tam opravdu nemůžou ani chodit do práce, že jo, tam nemáš nic otevřeného mimo teda supermarketu a lékárny třeba. Jak to vypadá třeba s dopravním ruchem? Změnil se? Jezdí mín aut? Nebo je to znát? Je znát, všeobecně je znát, že se pohybuje venku mín lidí. Já teda to můžu samozřejmě vidět jako z hlediska teda mýho ve městě, kde žiju, vidím, že že opravdu prostě večer jsou všichni doma. Ano. Většinou, jo, vidíte opravdu hodně míň lidí i aut, samozřejmě, kdo jezdí do práce, tak samozřejmě v těch momentech, kdy teda se jede do práce, tak prostě ty aut tam jsou, že jo, do té práce ty lidi jedou. Ale školy jsou teda uzavřený, že jo, takže školy jsou uzavřené. Žádná sranda, aby se teda ty rodiče nějakým způsobem zorganizovali a nějak se postaral někdo o ty děti, že jo, protože často pracují oba rodiče a jasně. Takže tohle je jedna z věcí, která se dá pocítit hodně třeba na veřejnosti, kdo teda může být i daleko třeba od těch epicenter, jo? Protože vlastně ty školy jsou zavřený v celém kraji, v tom celém kraji Venetu i v Lombardii, na severu jsou všechny školy zavřený do 1. března. Ano. Takže vlastně celý týden od pondělka. No tak je to zatím strategie, školní výlety ty jsou zrušený až do 15. března zatím. Ano. Jenomže tady jde o to, že nevíme, jestli se to bude že ještě prodlužovat, že jo? Jasně. Nebo jestli to tím ten den jako zrušej a jaká bude zase nová a jaké bude zase nové nařízení. No samozřejmě bude se to odvíjet od toho, jestli ta nemoc, jestli se nějakým způsobem se ten počet stabilizuje, nebudou nové a nové případy, neporoste to nějakou geometrickou řadou a podle toho asi ta vláda teda bude také jednat. Nicméně, když už jsme tady u toho počínání vlády, tak mě docela zarazilo, že ještě stále Itálie a její vláda neudělali nic s novými příchozími z Afriky, protože to množství je poměrně zarážející třeba proti loňskému roku a vzhledem k výskytu koronaviru, mimochodem Evropa vlastně je zasažená, ale Itálie je daleko nejvíc, že jo? V Itálii vlastně ta vévodí v Evropě, co do počtu teda nemocných, jestli Moniko nám může říct k této hodině nebo k tomuto času zhruba, kolik je v současnosti nakažených lidí v Itálii? Takže moje poslední zprávy, co jsem viděla, tak je jenom v Itálii je 400 osob nakažených a 12 osob zemřelo. Jestli to mám nějak říct blíž, tak abyste viděli, jak to vypadá v těch regionech, tak 258 nakažených je v Lombardii, 71 ve Venetu, čili v Benátském kraji, 47 v Emilia-Romagna, to je, kde je Bologna, 11 v Ligurii, San Remo třeba řeknu, jo, aby lidi věděli teda, kam mířím. No, 3 v Piemontu, že jo, to je kraj, kde je třeba Turín, v Láciu a na Sicílii tam jsou 3,
Jo, Lazio to je, kde je Řím, že jo, Sicílii to víme. Dvě osoby jsou nakažené v Toskánsku, u Florencie a jeden v Trentinu, Alto Adige, čili ve městě Bolzano, přímo tam to vím. Ano. No. Je pravda, že ten test trvá asi 24 hodin. To znamená, že to všechno, co vlastně teď si vyjmenovala, tak se musíme vrátit o 24 hodin, kdy dělali odběry tady u těch nemocných. Problém je ten, že všechno je časově náročný a že jsou určité kapacity na to, aby se zvládly ty odběry. Ty jsi mě před vysíláním říkala, že se ty odběry posílají do Říma, tady u nás se posílají pakli, že se to potvrdí, je to pozitivní, do Berlína. To je velký problém. Prostě myslím si, že to je úplně to základní, že to otestování je takhle strašně časově náročné. No, tak musím říct, že třeba speciálně tady u nás ve Venetu je v Lombardii teda taky jako nejvíce, nejlépe rozvinutý to zdravotnictví. Tady je tady nejvyšší úroveň zdravotnictví vůbec, takže tady máme samozřejmě oproti teda jiným krajům to v tomhletom náskok. A takže ty laboratoře samozřejmě tady jsou, který to vyhodnocují, a potom samozřejmě hlavní centrum teda virologický je Spallanzani, se jmenuje, teda, a je to v Římě, takže tam to samozřejmě asi potvrzuje, ale nevím teda, jestli se tam teď už posílá všechno, nebo jenom jestli se to posílá z začátku, jestli jak to funguje dál. Každopádně, co jsem mluvila třeba s lidma, který pracují v nemocnici, samozřejmě jsem s nima mluvila po telefonu, ano. Jo, aby to bylo jasný, člověk nikdy neví, že jo. Tak jasně. Ty samozřejmě byly testovaný, takže ten jeden pán, který jezdí se sanitkou, tak ten mi řekl, že vlastně musel čekat 24 hodin, takže 24 hodin se odtamtud nemohl hnout, jo. Ano. A dokavať teda nebyl výsledek testu, ale říkal, že jako takhle ze začátku, co se takhle zbavil s ostatníma lidma, takže to trvalo 8 až těch 24 hodin. Samozřejmě počítám teda logicky s tím, že čím víc lidí, tím to může taky, ta doba se může taky prodlužovat, že jo. Mm-hmm. Ale to samozřejmě se dozvíme trošku dopředu. Zatím říkám, je tady těch 400 lidí, který jsou potvrzený, teda tenhlekrát se dneska teda vyšlo, že jsou nakažený i 4 děti. Doteďka byly nakažený teda normálně lidi, i třeba mladí lidi, ale ne teda jako nezletilí. Tenhlekrát se našel vir i u nezletilých, u 4letý holčičky. Ta nemá teda vůbec žádný příznaky, jo, co jsem ano. četla. To jsem četla po obědě, tak snad to tak ještě je. A potom ty další dvě děti, myslím, že by měly mít někde okolo 10 let a snad 15 letý dítě. Jo, takže tam to teda poprvé vlastně od toho pátku, kdy to vypuklo vyloženě, tak se teda našlo, že teda tam jsou i tyhle ty děti. No. Jinak ty osoby, které to nepřežily, jako zatím u každé osoby psali, že opravdu to byla, jsou to lidi od 67 do 91 let, co jsem zjišťovala, a třeba jako tam byly i onkologické problémy a problémy jiného typu samozřejmě, takže byly oslabení tak, jak vlastně to byli pacienti, de facto byli to, pacienti. Byli to lidi, kteří prostě měli, léčili si svoji nějakou patologii samozřejmě, a tím, že se nakazili, tak to prostě šlo hrozně rychle. Mm-hmm. Já jsem se chtěla zeptat, nemám informace, jestli Itálie zablokovala hranice vůči některým státům.
jestli Čína, my nebo jsme, my nevíš? jsme, my jsme hranice vůči nikomu nezablokovali. Tady jsou všichni ostatní, kteří to zablokovali. Ano, ano. Jasně. Já se trošku směju, protože zrovna jsem se vzpomněla na to, že jsem právě o tom mluvila v sobotu v akademii s jedním politikem a tak nějak jsme se o tom bavili a říkali jsme, no tak jako tahle ta vláda Itálie, ta se vůbec nemůže rozhoupat, je absolutně nekompetentní a neřeší věci tak, jak by měla, a tak jsme právě se vlastně souhlasili s naším názorem, že dřív než Itálie udělá nějaké takovéhle opatření, tak to opatření udělají všichni ostatní nám, a což se taky děje, že jo. Mm-hmm. Moniko, v zglobalizovaném světě samozřejmě je problém někde něco zastavit. Zajímalo by mě, protože právě nejvíce ti lidé, řeknu, migrují letadly. Jo, to je nejkratší doba, kdy se dostanou z jedné části světa dílu na druhý. Mě by zajímalo, jestli na letištích, jestli se dělají nějaké kontroly, jestli se měří teplota nebo nějaká opatření, jestli jsou na letištích, třeba právě ze zemí, kde ten koronavir se také hojně vyskytuje, Irán na Blízkém východě, to jako ti lidé se dostanou všude, tak dělají se nějaké opatření na letištích, nevíš? Já vím, že už to bylo samozřejmě i pozdě, ale udělalo se ještě dřív, teda než to propuklo tady, takže se zrušily přímý lety do Číny, což samozřejmě Číňanům nevadí, protože Číňani se sem dostanou i s jedním či dvouma přestupama, a to se děje všude v celé Evropě. Vracejí se takhle, i když nemají třeba možnost toho přímého letu. Problém je v tom, že my vlastně nevíme, kdo, jo, kdo se sem jak vrátil a jestli se vrátil teda z té zóny, protože eventuálně, když se teda o tom mluvilo, když by teda třeba fungoval ten přímý let, tak aspoň ty lidi by byli registrovaný a mohli se okamžitě třeba poslat do nějaký ty karantény, což tady se samozřejmě neudělalo. Nehledě na to, když už teda o tomhle to mluvím, tak 24. ledna právě prezidenti severních nebo krajských vlád severní Itálie, to znamená Federica, to je Venecia, to je Friuli, Venecia, Giulia, potom máme tady, že jo, Zája z Veneta, Fugatiho z Trentina a samozřejmě prezident Fontana z Lombardie, jsou to všechno teda členové Salviniho ligy, tak podali žádost vládě, aby všechny lidi, kteří se vrací z těch inkriminovaných oblastí, kde teda vypukla ta epidemie, aby všichni byli povinně dáni do karantény, včetně čínských studentů, protože samozřejmě jestliže ti přijede někdo z rodiny zpátky z těch svátků, že jo, tak potom jdeš do školy a už to jede, takže i jako preventivně jsme chtěli, aby byli izolováni i oni. Ano. Samozřejmě ta karanténa neplatila jenom pro Číňany, který se vrátil z Číny, ale pro kohokoliv samozřejmě, který se z té Číny měl vrátit. Takže to nebyl žádný diskriminující akt pro vůči jenom třeba jednomu státnímu příslušníkovi, ale opravdu mělo to platit pro všechny, samozřejmě to neprošlo. Vláda to prostě nepovolila, vysmáli se a dokonce i používali dost drsný, řeknu to rovnou, i nadávky. Jasně, oni budou mluvit o diskriminaci a podobná slova, protože je to daleko jednodušší, než něco skutečně podniknout, zamyslet se nad problémem a chovat se uvážlivě. Tohle je velice povrchní a takový populistický, jako všechno je v pořádku. Nehledě na to, že letadla, kterými přelétají vlastně ti cestující, tak
pak dál, pakliže by tam byl někdo pozitivní, můžou fungovat jako další zdroj vlastně infekce. No samozřejmě, to je naprosto logické. Teď tady zrovna na mě vyskočila další zpráva, že 5 amerických univerzit přerušily vyučující programy v Itálii, takže postupně ze všech států okolo se všechno ruší. Mluvila jsem dokonce s jednou, jak bych to řekla, průvodkyní v Praze, ano, která je velká, a ta právě tím, že stát tady zrušil programované výlety, že jo, škol a všeho, tak vlastně je prakticky skoro bez práce, protože těch privátních osob, že jo, který si vezmou prostě nějakého toho profesionála, aby je prováděl po Praze, tak těch je samozřejmě málo, takže opravdu ty následky a důsledky jsou obrovský. Hlavně si vemte všechny ty aktivity, ty lidi, kteří mají krámky nějaký, mají obchůdky, že jo, a firmy, a jsou třeba v těch rudých nebo červených zónách, kde se prostě musela zastavit veškerá aktivita, aby se nesrocovali, nezhlutkovali, tak ty jsou na tom samozřejmě bytí úplně nejvíc. Teď se samozřejmě naštěstí udělala teda, nebo Salvini udělal velkou apelaci na to, aby teda těmhletěm lidem z těch zón se jako zastavilo prostě placení nějaký nájmu třeba, složenky, splátky, daně, protože nemají absolutně možnost jakýmkoliv způsobem teď v tuto chvíli fungovat a produkovat a vydělat a tím pádem No ta situace to připomíná válečný stav, nebo? Potom samozřejmě tady máš ještě i ty zóny, které teda nejsou červený, že jo? Já třeba nebydlím v červený zóně, takže já se můžu normálně pohybovat, můžu kamkoliv tady u nás chodit, že jo? Ale samozřejmě tím, že jsou zavřené školy, tak jsou zavřený samozřejmě i třeba divadla, jsou zavřený třeba některé muzea, kde prostě všechny místa, kde se můžou srocovat lidi. Kumulovat. Teď na mě vyskočilo, že už tady ve Venetu těch lidí nakažených je 87, bylo jich 71 před chvilkou, když jsme spolu začali mluvit, pro zajímavost. No. Mám tady nějak nastavený některý takový programy, jako mají novináři, a ještě si spolupracujeme mezi sebou, takže takhle můžu sledovat vyloženě ty zprávy po minutách. Jo, ano, takže až budeme končit, tak jich bude třeba přes stovku. To je opravdu smutný. Tady to je prostě... Je to fofr. Jo, a jsou to teda ty lidi, kteří, protože včera v Trevízu, ve městu Trevízu, v nemocnici zemřela 75-letá paní, a takže tady několik těch lidí, kteří jsou nakažený, tak to jsou právě z nemocnice ty zdravotníci z toho Trevíza. Tak je to rizikové povolání samozřejmě. Ano, protože nevíš, že jo, dopředu, jestli někdo to má nebo nemá. Ano. A to bych řekla další věc, to mě několik teda zdravotnic, kterých jsem slyšela, a nejenom teda ve Venetu, ale jako v Lombardii, že jo, tak ty známý, protože samozřejmě pídím se po taky informacích přímo z míst, teda obdivuje, musím říct, ty lékaře a zdravotníci, jejich práci, protože to opravdu jako ty rizika, které oni podstupují, to je opravdu něco neskutečného pro nás ostatní, absolutně nemyslitelného. Takže samozřejmě tam jsem se dozvěděla zprávy, že teda začínají samozřejmě chybět některé ochranné pomůcky. Jo. Ano. Takže ten problém opravdu nastal.
Takže je to věc, na kterou je teda potřeba opravdu myslet hodně dopředu. No, tady by bylo taky potřeba, prostě bude, nevíte. Nevíte, byla by potřeba solidarita nějaká ostatních zemí, aby no, pomohla Itálii. Jako, samozřejmě. Tohle to, co já dávám, to je informace, kterou jsem si nevymyslela, nemám to samozřejmě jenom od toho, že mi to řekli lékařské, zdravotní sestřičky a zdravotníci, ale prošlo to samozřejmě i novinama, médiema, že opravdu to zásobování a celá ta organizace, že to není vůbec sranda. Ano. No, tím, že právě ten koronavirus 19 se šíří strašně rychle se šíří, jo. Šíří se rychleji než normální chřipka. A jako tohle to je opravdu problém právě s těma kapacitama potom. No, takže tak. Vidíš sami, když tady my mluvíme, tak prostě data se mění, ten počet se stále zvyšuje. Včera, když jsem psala nebo odpovídala na otázky, které jsem dostala z parlamentních listů, tak jsem to opravovala 4x. Ano. Podle toho, jak se to měnilo, ty počty. Přesně tak. Monejko, některých lidí se ta nemoc prakticky neprojeví. Oni pak jsou takový, řekla bych, bacilonosiči. Jo? Zatímco u někoho to propukne a vzniká tam pneumonie, špatně lidé dýchají, mohou se udusit, takže je potřeba, aby byli napojeni na ventilační přístroje. Ta kapacitně to asi nebude zdravotnictví stíhat. To je otázka. No, to je právě ten problém, protože každopádně takhle, ty procenta, co jsem se teda pídila po odpovědích u světoznámého virologa, který teda naštěstí, dá se říct, průběžně informuje a tudíž znám jeho kapacita je známá, takže věřím teda tomu, co on říká nebo píše, na rozdíl teda od různých spekulací, který samozřejmě nastanou vždycky, když je nějaká situace tohoto typu, tak 85% lidí mají lehký průběh anebo si toho vůbec nevšimnou nebo mají jenom třeba zvýšenou teplotu a prostě suchý kašel a tím to hasne. Vypadá to prostě opravdu, jako kdyby měli sezónní onemocnění, nějakou chřipku nebo něco. 15% osob to nese těžce nebo hůř teda, s tím, že musí být teda samozřejmě lékaři na pozoru. Ano. A 5% je kritických. 5% je kritických a z toho 3% nepřežijou. Jasně, záleží prostě na tom stavu toho pacienta, na jeho imunitě a dalších okolnostech, tak jak už jsme se o tom bavili. Takže můžeme si třeba říct, promiň, že jsem ti teď skočila, nenechala jsem tě domluvit, ten první pacient z té Lombardie, 38-letý sportovec, tak ten je furt pořád v nemocnici a vypadalo to vůbec, že to ani nepřežije. A to je sportovec, jo. Mladý sportovec, který prostě opravdu aktivně sportovala tím, že právě se účastnil několika akcí sportovních různě, takže tam ten to dokázal rozníst docela dost, ano. Ale ten jako je teda naštěstí už venku teda snad z ohrožení života, ale furt je jeho stav ještě dneska velice vážný. A toho právě přivezli do nemocnice právě ve čtvrtek 20. No a potom vlastně od rána od toho 21. v ten pátek najednou začaly chodit tyhle ty zprávy. A ano. Večer už to bylo drastický, že jo? Protože večer už jsme tam měli prvního mrtvého, právě tady pána, co bydlí 20 kilometrů, nebo 22 kilometrů ode mě, 74-letýho, který teda byl v 10 dní už v nemocnici a byl léčený na zápal plic. Ano, tak to musela být komplikace. Tím, že udělali testy někdy asi
on zemřel v pátek, tak testy na tohle tu nemoc na koronavirus mu udělali někdy v neděli a do čtvrtka se čekal tenkrát na výsledky, jo, protože se prostě vůbec netušilo, že by něco tady mohlo takhle být. My jsme tady měli dva turisty z Číny, který teda byli přímo v tom Spallanzani v Římě a ty se vyléčili dneska ano. O tom říkali, že ty se vyléčili oba dva, nejdřív pán a paní snad už dneska, že by mohla být i vyléčená, říkali, takže budou moc opustit to, ale jinak tady prostě Italové nic neměli, tohleto nikdo s tím prostě tady v té Itálii nepočítal, že by tohleto se mohlo stát. Jistě, no, tak je to taková věc, že na tento lék, jak jsi už o tom mluvila, tak neexistuje jaksi adekvátní lék na tuto nemoc. I když jsem slyšela ve zprávách, že třeba v Číně nějaký lék již objevili nebo vynalezli, jeho účinnost by měla být 84%, dokonce jsem teda slyšela, že i v Rusku taky něco je. A dokonce jsem dneska četla, že i v Americe skupina v čele s naším badatelem, lékařem, jmenuje se Cihlář, že také objevili nějaký lék, který by měl zabírat na koronavirus. Mimochodem, to je skutečně velice schopný člověk, který se podílel na léku proti Parkinsonově nemoci a Alzheimerově nemoci, tak je to takový badatel, říkám, skutečně velice nadějný a šikovný člověk. Třeba něco objeví konečně, co by zabralo a ještě asi by bylo velmi důležité vědět, jak se chránit před tím, aby to člověk nechytil nebo ty rizika, aby se nějak eliminovaly, aby, víš, rozumíš mě, abychom věděli, čeho se vystříhat. Ano, tady nám samozřejmě vydali takový, tomu říká informační buletin, že jo, letáčky, nebo jak bychom to mohli říct, každopádně v první řadě mít si neustále ruce, nepodávat si ruce, ano. Když se s někým setkáš, takže evitáre, no, aby nebyl styk teda a s lidma, tak jak jsme byli zvyklí třeba se obejmout, nebo prostě, ano. Když někoho vidíš, že ho známý, ho dlouho nevidíš, nebo prostě tady v Itálii, že se člověk tak zdraví normálně, nebo nepodávat ruce, ano. Že jo, povídat se s těma lidma, což ono to není tak jednoduchý, jako províc no. Kolikrát, aby byli třeba víc než jeden metr od tebe. Ano. S tím, že nemáš chodit na místa, kde by se zhlukovali lidi, kde by bylo hodně lidí najednou. Takže to je taková jediná prevence, o který ti říkají. No, co se týče teda těch roušek, že jo, tak samozřejmě, když člověk nasadí nějakou papírovou roušku, no tak to může jít rovnou bez toho, protože tomu stejně nepomůže. Nehledě, že tady říkají, že ty s tím ventilem, že jo, a filtrovaný vlastně, to musí být ty roušky, takže to je pro vlastně zdravotníky, který pracují s těma nemocnýma lidma a ty nemocní lidi, že jo, že by to měli používat. Zdraví lidi zdravím to nedoporučujou. Ano. Tak. Ještě je taková zajímavost. Jedna věc, aby člověk si nemyslel, že si prostě natáhne přes sebe rolák jako přes nos a ano. Bude hotovo. Ona vám nepomůže ani samostatně ta rouška, protože se to právě může dostat ještě i přes sliznici oka, nosu, že jo, pusy, takže proto oni říkají taky, že se člověk nemá, když je venku, sahat do obličeje. Ano. A takže by to chtělo přímo nějaké takové masky bojové. Ty asi by takový jediné ty hermetický bydle, že jo, jako v těch laboratořích a tu masku, že jo, samozřejmě mi aspoň trojku s tou hustší filtrací, ale
jako asi se to takhle praktikovat nedá. Samozřejmě ty, kteří s tím pracují, takže ty to mít musí. Ano, to my... Hlavně teda dbát na tu hygienu. To jsem mluvila s několika lékaři, tak mi doporučili teda zvýšit příjem teda vitamínu C, protože ten se nelíbí žádným těm chřipkovým virům, že jo. Ano, hlavně posiluje imunitu. Posilovat imunitu, přesně. Ještě jedna věc je tady taková, lidé v touto dobou, kdy jsou prázdniny, školní prázdniny, lidé mají zimní dovolenou, jezdí s dětmi na hory, hodně do Itálie právě, tak velice těžko nesou to, že tam nemohou, nebo že se jim to tady jako ministerstvo zdravotnictví nedoporučuje, aby tam lidé jezdili do severní Itálie, aby se vystavovali riziku. Nicméně asi jsme u toho, že lidé, každý by měl z nás začít u sebe a přemýšlet nad tím a myslet, cokoliv děláte, myslet na to, že se musíte snažit vyvarovat právě všech rizik. Je to nedá těžké. Nedá se absolutně v žádném případě tady upadat do nějaké paniky. Samozřejmě tady šéf civilní ochrany každý den se konají tiskové konference, takže já to sleduju. Nenazývají to u nás ještě pandemií, pořád to je nazývaný jako epidemie, s tím, že jako člověk musí fungovat dál a jako některé ty věci se samozřejmě dají dost dobře dodržet. Hold, teda člověk nepůjde si sednout třeba do kina, že jo, nebo tak, s tím, že tady vidíš už jenom tohleto, ty zase ta ekonomika a všechno spojený právě i s těma programama různýma a třeba pro ty turisty v tomhletom období památkama a tak dále, tak jako je to obrovská rána pro tu Itálii a fakt jako se z toho bude strašně těžce vylízávat zase, protože už teď to nebyla žádná sláva, že jo? Ano. Nicméně taky už jsem rušila pro Čechy, že jo? Telefonovala jsem, požádali mě. Já včera jsem telefonovala tady nahoře a rušila jsem jejich pobyty, protože kdo jede, že jo, s dětma, tak samozřejmě spíš často vyhraje takovej ten jakoby ochrany a samozřejmě put nevystavovat speciálně teda ty děti jakékoliv možnosti, protože náhoda je blbec, že jo, a přesně tak. Člověk nemůže vědět v tu chvíli, jak na tom bude s tou imunitou, tak prostě radši nejedou. Samozřejmě, když jsem telefonovala na ty hory, tak mě tam paní ujišťovala, že tam prostě lyžuje spousta cizinců, že tam spousta Čechů, Poláků, Rusů a že tam je to v pořádku a že oni tam mají čistý vzduch, že jo, tak jasně. Samozřejmě. Tak jde jim o kšeft. Argumentovala jako člověk, který mu jde samozřejmě o živnost, že jo, no, si bude povídat. No, takže, no, ale spousta lidí tam normálně, to jsme se ještě povídali trošku dál, opravdu jako spousta lidí tam je, takže do těch Čech, jako o tomto víkendu každopádně se vrátilo spousta Čechů z Itálie i ze severu, i z hor. To jako určitě je třeba počítat s tím, že i když se udělají nějaké ty restriktivní opatření, tak jako nedá se odfiltrovat všechno právě i z toho důvodu, že mnoho lidí, i když to dostane, tak vůbec nevykazuje žádný příčiny. To je třeba ta čtyřletá holčička, jak jsem říkala, že tam byla otestovaná, ale prostě na ní to není vidět. Jako třeba manželka toho prvního případu z Milána, paní těhotná dokonce v osmi měsících těhotenství, tak ten virus dostala, ale neprojevily se u ní žádný příznaky. Samozřejmě byla izolovaná v nemocnici, že jo, a léčila se
nějakým způsobem tam léčili, samozřejmě vzhledem k jejímu teda stavu, ale už i napsali teda, že samozřejmě je zdravá, že, že tam není riziko jako nějakého předčasného porodu a že dělali ty ekografie, že jo, a takže je vidět, že holčička, přímo řekli, že to bude holčička, že bude zdravá a že tam nejsou žádný problémy. Takže opravdu je to, každý to prostě má jinak. Jasně. Tak je spousta nemocí, které se nedostanou právě přes placentu a doufáme, že tady ta holčička, že bude v pořádku. Moniko, takže bychom probrali... Tady přišlo, promiň, zase skočím ti do řeči, teď mi ten na mě vyskočilo dalších 10 nakažených v Ligurii, v Alassio, u Savony. Ano. Myslím, že to budou samé jobovky. Ještě budu říkat po minutu. Tohle je před půl minutou. Před minutou v Německu další dva případy. Před 3 minutama tam dali nějaký nový telefony, ještě navíc posílili tady po Itálii. Teď jsem tady viděla Finsko před 5 minutama, ale to je 32-letý Číňan z Wuhanu. Který je teda ve Finsku. Tam to předtím jsem ti říkala o Italech tady, co se týče... Ne. No, takže jako v Itálii teda mluvíme přímo o Evropanech, jo. Takže máme tady, co jsme mluvili ještě dál o tom, jak je ta turistika strašně poznamenaná, tak tady píšou, že jo, Benátky, Albano Montegrotto, když budu mluvit teda o těch nejbližších mých destinacích, Benátky mi o 40% turistů odřeklo hotely. Albano Montegrotto, to je lázeňská oblast, tak tady o 35% to spadlo. Ano, my jsme četli, že Benátky jsou uzavřené, že to vlastně by měla být ta červená zóna. Že tam no, máme tam Toma Cruise, tam máme no, zrovna. No právě, máte tam amerického herce Toma Cruise. On tam měl natáčet tu Mission Impossible 7, 7. řadu. Tak budou mít takové prázdniny v Benátkách. Moniko, protože se nám čas nachyluje, máme dneska méně času, tak já jsem se chtěla ještě zeptat, co je nového v lize se Salvinim, jak probíhají ta obvinění, která byla vznesena vůči němu, co je nového v této oblasti, jestli nám můžeš říci ve zkratce. No, tak tady samozřejmě nejdůležitější informace tohoto období týče Salviniho jsou vlastně ty, jak ho chtějí poslat k soudu, kvůli tomu, že teda nenechal vystoupit ty nelegální migranty z lodě, nejdřív teda Georgetti, to jsme sledovali, o tom jsme mluvili a to se publikovalo, že teda tam ho jakoby dali k dispozici, že jo, imunitní výbor a senát, on teda sám požádal o to, aby už se prostě skončila ta fraška, že on neudělal nic špatného a chránil vlastní občany a tak se cítí na to, a aby se teda obhájil, protože jinak říkal, to nikdy neskončí. No a mezi tím samozřejmě teď se bude jednat zítra, by měl zasedat snad ten imunitní výbor zase, co se týče neziskové lodi Sea-Watch, nebo Open Arms, kde ho teda ze stejného důvodu vlastně na něj podali žalobu, taky, že nenechal vystoupit ty migranty, který byli někde naložený, jo, samozřejmě mezi u Libie. Jasně. Takže tohle to jsou tak jako nejvíc sledované věci. No samozřejmě potom teda jako nejdůležitější věc, kterou v této chvíli, kterou mohl udělat, že teda vytvořila Liga návrhy právě pomoci
na těm lidem, kteří jsou v těch rudých nebo červených zónách, já nevím, mě prostě ta rudá furt, jako, jo, v těch červených zónách, těch uzavřených zónách, právě proto, aby, když už teda tam nemůžou, že on to psychologicky bude velice náročný pro ty lidi, kteří tam jsou právě, tak má opravdu vytvořený návrhy pomoci, konkrétní pomoci, žádný oddalování, mělo by to být okamžitý, takže uvidíme, jak se k tomu návrhu postaví. Nicméně tady v Itálii hlavně vláda právě řeší nejvíc, jak se právě zbavit Salviniho, že jo, to vypadá furt jako na prvním místě. Takže ten premiér Conte, ten vlastně nechce uznat, nebo nechce, aby to vypadalo, že on se teda splet, jelikož se splet tím, že nepovolili tu karanténu už v tom lednu. Ano. Mohli bychom těch lidí tady mít hodně míň, tak se to snaží na někoho svalit, tak hledá, na koho by to svalil, jo, aby on se očistil, protože samozřejmě nemá, jako ví, že za to samozřejmě může vláda, tak se snaží to svalit na nějakou nemocnici v Lombardii, jakože to je kvůli ním, že se to takhle rozneslo a tak dále. Jo, no, absolutně neskutečný frašky, kterých jsme tady svědky. Je to opravdu nechutné a vůbec se tady za tyhle ty poslední měsíce ani nevyřešilo vůbec nic. Takže jsme taky takový ty, dá se říct, jako by jsme byli in puño, jak bych to řekla. Jako by jsme byli prostě taky jakoby vězni vlastně týhletý vlády neschopný, že jo? Tak abych to mohla říct. Ano. Však také ti ministři a ta vláda, tak jak je sestavená, tak je to jenom z lidí, kterým šlo pouze o jejich vlastní prospěch. Jsou to lidé, kteří se drží na těch židlích a vůbec neřeší věci, které náleží do kompetence jednotlivých ministerstev. Vlastně se tam neřeší vůbec nic. Hlavně, že se dohadují, jak nezletilci mi to přijde, protože to jsou naprosto nemoudří lidé, kterým vůbec nejde o blaho Itálie a o její národ. A ještě jenom, když jsme tady už i vzhledem k leze a vůbec politické situaci, je v Itálii spousta imigrantů. Mě by zajímalo, zda se také přihlíží k tomu, že tito lidé, pokud by se mezi nimi vyskytl nějaký případ s koronavirem, jestli vůbec existuje nějaká záchytná síť, a to by podle mě, protože to je těžko dohledatelné a ne všechny případy jsou evidované podle mého názoru, tak by mohlo dojít skutečně k pandemii, protože se ten koronavirus šíří vzduchem, výkaly a vším možným. A tyto lidé přece jenom asi nemají takové hygienické návyky, jako má obyvatelstvo Evropy, které je odmala k tomu vedené, aby se myly ruce, aby prostě dodržovali hygienu. Je to tady u nás takovou tradicí, je to otázka samozřejmě kultury. Co v takovém případě, kdyby propuklo v těch jejich komunitách takováhle nemoc, tak jak by to dopadlo? Ano, samozřejmě. Teď se vem teďko v těchto těm, tento týden vlastně máme už jako minulý týden a teď a dneska přijela další loď, přivezla stovky nových migrantů a minulý vlastně, nebo kdy to bylo, v neděli přijela Ocean Viking a teď nám řekli, že teda bude, já nevím, Bůh ví, jaký opatření tohle, já jsem se dívala na přímý přenos teda výstupu, protože nejdřív řekli, že nenechají vystoupit, že budou na lodi, nakonec se nechali vystoupit a bylo to udělané úplně tak, jako vždycky. Pobíhali tam prostě v těch ochranných oděvech nějaký zdravotníci
a ty nastupovali rovnou do autobusu, řekli nám, že je odvezou přímo do nějakého imigračního centra a tam jim udělají karanténu a to je všechno, jo. Takže no je a tady dneska nechuť. Se dneska další přijeli, připluli na lodi a tam se teda začal vlastně prezident z kraje Sicílie tam začal rozčilovat, vůbec je nechtěl, aby je vystupovali, jenomže mu to bylo, nebylo mu to nic platný a stejně ta Lamorgese, ministryně vnitra, je poslala do Messiny, jo, na vylodění. Takže to je absolutně neskutečný, že prostě v tuto chvíli, když my máme takových problémů, ano, nám ještě přidělávají další. A vůbec, teď přece všichni tyhle ty neziskovkáři tvrdili, že potřebují mít bezpečný přístav pro ty migranty, co pak je dneska Itálie bezpečný přístav, teda když si to takhle si jako trošku odůvodníme. Ano. Nehledě na to, že skutečně vystavují Itálii tímto způsobem, že se nebere v potaz nebezpečí toho, že by tady došlo k nějakému nekontrolovatelnému šíření nemoci, vystavují Itálii pandemii. Je to jeden z takových pohledů, těch nejhorších, kdy si představíte, co všechno se teda může stát, pakliže se lidé nebudou chovat moudře. Přesně tak, lidi. To je právě věc, no, že člověk může koukat u sebe, ale nemůže vědět, jak se zachovají ty ostatní. Mm-hmm. Tady máme teda zrovna další zprávu, že když jsem teda mluvila o tom prvním případu, tak tady ještě zrovna napsali, teda, že ten sportovec 38 lety, že teda není v nebezpečí života, ale je furt intubovaný. Jo. Ano, to znamená, no, takže že... to je právě ta věc, že tyhle ty lidi některý, když se dostanou prostě do tohoto stavu, jako právě mezi ty, a to není žádný stařeček a nemá nějaký patologie, jo. Takže, ale je tam potřeba prostě mít tyhle ty kapacity na to, aby prostě ty lidi mohli být na těch přístrojích, jo. Mm-hmm. Aby to za ním, tohle to je právě ten problém, že když jich bude hodně, tak aby prostě ta kapacita byla. Ano. Je to takové všechno podivné, my jsme vlastně takovouhle situaci aspoň za celý můj život nezažili, jo, vždycky se dělaly velké, jak bych říkala, prevence proti tomu, aby se něco nerozšířilo, tohle je takové podivné. Je to, ten svět je tak nemocný, asi celý, proto jsou takovéhle nemoci, nebo dokonce je spousta další spekulací. Má 50 letý, který je nemocný. Ano. To vidíš to teď, jak spolu mluvíme, jak to kolikrát už jsem ti aktualizovala stav. Mm-hmm. Takže vážení milí posluchači, sami slyšíte, že během toho našeho hodinového rozhovoru ty počty se takhle skutečně drasticky navyšují. Uvidíme, co bude zítra. Skutečně každou minutou nám tady narůstají nové a nové případy v Itálii. Já zatím nemám tady u nás potvrzený ani jediný případ a apeluji na vás, na všechny, buďte rozumní, zbytečně se nevystavujte nějakému riziku a doufejme, že i když já si myslím, že se to sem dostane taky, tak to chce chladnou hlavu a rozvahu. Udělejte si, já už jsem informovala o tom lidi myslím, v neděli, aby se zazásobili, aby nedělali teda žádnou paniku, ale aby se zazásobili, protože i zásobování, jak jsem viděla obchody v Itálii, tak tam ty potraviny jsou hodně vykoupené. V těch červených zónách to je vůbec nejhorší, no, protože tam samozřejmě lidi se bojí, že si říkají, my jsme tady izolovaní, jestli nám sem vůbec pustí nějaký
nějakou dodávku, že jo, s novým zbožím, s novýma potravinama, jak na, takže opravdu ta neděle, pondělí byla celkem jako kritická na to, že lidi se teda hodně opravdu nazásobovali najednou a tím pádem samozřejmě potom už některé artikly byly hned vyprodaný. To je takový ten půd sebezáchovy samozřejmě, ale myslím si, že lidi by měli teda, nebo já aspoň to dělám, že vždycky, když udělám nákup, tak si koupím prostě o jednu, o dvě plechovky tuňáka nebo něco víc a prostě doma ty zásoby. Ale ne jako, že by měly zůstat nějaké katastrofy nebo tohle, ale vemte si, že fakt jako chytnete nějakou obyčejnou chřipku nebo si zvrknete kotník a nebo něco a nemůžete prostě týden, 10 dní nebo 2 týdny prostě vytáhnout paty a třeba nikoho ani nemáte, kdo by za váma prostě běhal a dělal vám nákupy a tohle, tak prostě jste v klidu a víte, že prostě doma můžete zůstat a vyléčit se a nemusíte nikam chodit a máte jídlo doma, že jo? To by měl mít, myslím si, jako každý. Určitě každý by měl tímhle směrem přemýšlet a ty zásoby si doma udělat. Ano, a ono to hlavně tak tolik nestojí, když, než když si to máš najednou koupit najednou, najednou takhle, jo. Když si z každého nákupu nakoupíš jednu, dvě věci, které si dáš prostě do spíže, tak ti to ani nepřijde a najednou víš, že spousta lidí, že od výplaty do výplaty a najednou udělat nějaký obrovský nákup nebo mít nějaký zaplatit něco extra, tak to může být velký problém, že jo? Určitě. Někdo skutečně to má vypočítané přesně. Tak Já bych jenom upozornil, že budeme muset končit. Ale chtěl bych pozvat všechny posluchače, včetně Moniky, na pořad s Tomiem Okamurou, který začíná od 20 hodin, takže neodcházejte od svých přijímačů. My samozřejmě držíme lidem v Itálii pěsti, aby prostě aby to všechno zvládli, ano, a aby přesně tak drželi při sobě, aby ten národ prostě to přečkal a doufám, že když už jsme tak všichni zglobalizovaní, že taky si globálně budeme pomáhat. Moniko, Tomio Okamura tady už u nás je, takže dneska skutečně začínají přesně pánové ze studia Beta. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za ten dnešní pořad. Naštěstí technika funguje a to je důležité. Takže děkujeme mockrát za všechny ty informace, které si poskytla. Já si myslím, že uděláme co nejdříve zase další pořad, abychom byli tady všichni ve obraze, jak se vyvíjí situace, abychom to mohli okomentovat. Měj se tam moc pěkně. Děkuji. Celou tvoji rodinu zdravím a dávejte na sebe pozor. A přeju vám hodně, moc, hodně štěstí. Já využiju teda možnosti a pozdravím i touto cestou Tomia a že držím teda palce, protože je dobře. To náš spolubojovník, že jo? A budu poslouchat. Dobře, dobře. Děkujeme moc krát. Vážení posluchači, my předáváme vysílání, přejeme vám příjemný poslech těch dalších pořadů a brzy naslyšenou. Naslyšenou.